požárku už tady asi objekty, sklady v Setí, ani Šobíry, 831, Promet, Fordy, bývalé stovárna. Značí tím? O, to dobře si může. Kamera, kamera. Jde? Pojďme, můžem. Hej, hej, zavři to. Potíku Vásilus? Prezor je o 100, prezor je o 841, a vyrobíme na vás neudání. Co? Jo? Prezor je o 100, dobrý. Máme čáro. Já jsem otevřel zbojku, vole. Pojďme, jeď, jeď, jeď. Kamera jede? Jo, jde čo? Thank you.
to? Mám to tak. No je cvičení, vole. To je se. Já jsem se hodil z toho, že to je 4-1, zarazili jsme na místo události.